Takže vás vítám svého třetího a závěrečného partu NHL 27 Nemá. A to jsem si pro vás připravil zápas, Flyers a Muru. Takže to nic moc. To se rozjel. Aj, tady se říká, tak moc jsem se dá rozjel. To nevadí. Tak, teďka jedu. Klubl. Já jsem to posral. Prdele, chcel do mě ovládání. Mě líto. Tak já omlouvám se, já jsem šel vystřelit, ale bohužel jsem se netrefil do tlačítka, protože ten mnou jako nějaká malá tlačítka. Já jsem na tu hru, jsem si pro zábavu nainstaloval na můj notebook a myslel jsem, že jako, že to nebudu točit nic prostě a teďka jsem si rozhodl. Vlastně jsem to měl zatočený a ono se musí vnáct, já jsem to nechtěl vystřelit na PC a nainstaloval jsem to rovnou na mě notebooka. Teda myslím, že NHL si doma hrát hokej nebo ty sporty by se mu mohla jenom jako líbit. I ten, kdo nemá rád sporty, tak vlastně to jsou s tou hratelostí, že vlastně, když tam máte nějaké těžké souboje, tak teď to dobře chytil. Tak se tam dělou jako píčoviny, které se nezajímají, třeba bitky a tohle, když to se jako dobrá minihra. Takže... Ty vole, viděl jste tu mezeru? Já jsem mačkal ty vole něco úplně pošálenýho. Oh fuck! Shit, já jsem vůbec prostě. Pojď. Kráso. Tak tohle jsem měl dát, a teďka mám jedinou šanci na střelení gólu. Jestli mi to povede. A tak se omlouvám. Jo, držel mě, takže poslední šance na střelení branky. Právě nastala a bohužel jsem ji nedal. Takže je mi to líto a tímto se s vámi loučím.